uděláme slávu. Tak ji odděláme! Musíme stát při ní jako celou dobu, ona stála při nás. My jsme rodina. Vy se tváříte jako spikanci. Proč ty jsi tak zlá? Zlá. Kdyby byla zlá, tak se budu bavit o tvém oblečení. A je to naše máma, ta, která nám dávala pusinky, když nám bylo zlé. Teda by to bylo, že Mami, ale tyhle ty řeči mě dost bolí. A mě nemá vole, když vidím, jak to s mojí dcerou jde spolce. Moje geny tak jde stavu. Ale co pak jsem opravdu takový monstru, nebo co? Ještě se zachránit. Dobře. A zachrání my tím, že jich zabijeme. Ne, už se tiše. Ne, ne, já to říkám pravda. Tak to nezvíče. Já jsem živoucím důkazem toho, že ani v pokročilejším věku nemusí všechno umřít. Co uděláme? Znovu ji zabijeme. Rozvažte, maminku!